Vážení odvážlivci, vítejte na přednášce z datových struktur ve volném stylu. V čem tato přednáška spočívá? Je to přednáška, kterou jsem si vymyslel proto, abych mohl mluvit o datových strukturách, které mám moc rád, a současně jsem moc nemusel dopředu slibovat, o kterých datových strukturách budu povídat. Každopádně, co se to nakonec tak postupně pozvrhalo, je, že původní úmysl byl prostě povídat o datových strukturách, které mám rád a které se mi zrovna zalíbily. A teď se mi zrovna zalíbila jedna věc, která, když jsem ji potkal, tak mi přišla poměrně neuvěřitelná. Přišlo mi, že něco takového v podstatě nemůže jít udělat, až na to, že někomu se to povedlo. Tak jsem se to zkusil naučit a aspoň nějakou podmnožinu bych vám tady chtěl dneska převyprávět. Nebudu povídat jenom úplně nové věci, potřebuju zopakovat i nějakých pár jednodušších, abychom se k tomu postupně dostali. Každopádně celé se to bude nést v duchu něčeho jako jak si poradit s neceločíselným množstvím bytů. Budu se vás snažit přesvědčit, že 1/3 bytu informace vůbec není pitomost. A co hůř, ukázat, že existuje datová struktura, která je schopná takováhle množství informace ukládat. Je to jen teoretické, alebo se to dá jinak hodit, ta datová struktura? Dá se nakodit. To je relevantní otázka. Co? To je relevantní otázka. No, jakože teoreticky můžeš mít N počítačů, alebo N náštortů počítačů. Jako takhle. Úplně neslibuju, že naprosto všechno, co tu budu povídat, je vysloveně praktické. Ale většina z toho, co budu ukazovat, je prakticky implementovatelná a dokonce hezky a jednoduše. Takže kdo jako rádi prakticky programujete, určitě byste si mohli přijít na své. Tak. Teď ještě otázka, na kolik to jednoduše znamená to jednoduše, které se píše do vědeckých článků? U většiny věcí, o kterých tu budu povídat, a to neslyšíte. Mám poměrně jasnou představu, jak je napsat na řádově desítky řádků C. Byť jako možná řádků, které si budu předtím pár hodin rozmýšlet, jak přesně vypadají. Ale je to, zrovna tohleto oblast je nesmírně citlivá na detaily, ale základní myšlenky jsou jednoduché a pěkné. Byť jako předem varuji, že trošku nezvyklé. Každopádně, jo, začněme takto. Mějme počítač, který má paměť organizovanou po bytech. To jsou asi tak všechny, které máme k dispozici. A potřebujeme ukládat nějakou složitější informaci než jenom jeden bit. Tak, představte si, že máte nějakou množinu čísel, třeba 0 až n-1, což jsou nějaké možné hodnoty, které můžete chtít zakódovat. Ono je vcelku irrelevantní, jestli se jmenují zrovna 0 až n-1 a jsou to čísla, nebo jestli je to nějaká jiná konečná množina, jejíž prvky jste si prostě očíslovali. Každopádně, já budu vždycky pracovat s čísly a aby často budu psát takovéhle konstrukce, zaveďme zkratku, že n v hranatých závorkách je množina čísel od 0 do n-1. A teď. Představte si, že chci uložit do paměti jednu hodnotu z této množiny. Tak pokud velikost té paměti, to není přeřetítko, to je definítko. S dovolením, jelikož tohle je tak trochu matematická přednáška některými rysy, tak rozlišuju definiční rovnost a tvrzenou rovnost. Jako, dvě závorky, kde dvě závorky? Dvě rovná se? To je dvojtečka rovná se. To je dvojtečka rovná se, prostě jim říkám, tenhle symbol definuji jako tohle. Zatímco kdybych tam psal normální rovnítko, tak tvrdím, že nějaké dvě věci, o kterých už jsem dávno řekl, co znamenají, si jsou rovny. A to bych měl dokázat. Ano. Takže, mějme nějakou takovou množinku. Jednodušší případ je, že když n bude nějaká mocnina dvojky, no tak tehdy prostě použiju k bytů paměti, když n bude 2 na k-tou, a to číslo do nich zapíšu ve dvojkové soustavě. Na tom nic není. Jo, tehdy spotřebuju logaritmus n bytů paměti,
Přičemž dovolením všechny logaritmy v téhle přednášce, pokud neuvedu explicitně základ, jsou dvojkové. Zásadně. Horší to bude, když n není 2 na pátou. Tak zobereme n jako největší mocný, to bude nějaké 2 na kátu plus dačo, to znamená, tak. Že zobereme k. Můžu to zaokrouhlit na nejbližší vyšší mocninu dvojky, že pořídit si k, které bude horní celá část z logaritmu n, a zase to uložit jako dvojkové číslo. A teď se vás budu snažit přesvědčit, že tohle je strašně marnotratné. No, všimněte si, že jsme tím, že tohle to je nejvýš logaritmus n plus 1. A já se vás budu snažit přesvědčit, že tímhle plýtvám až jedním bitem. Co to znamená? Tak představte si, ukážu ještě konkrétní příklad. Nebo ještě jinak, jako, proč mi to může vadit, že plýtvám jedním bitem? Co je na tom vlastně neřestného? Jo, když potřebuji uložit jedno číslo, tak je nejspíš jedno. Jeden bit, jako bit paměti je levná záležitost v dnešní době. Ale představte si, že těch čísel z téhleté množiny potřebujete uložit miliardu. Tak to, jestli na každém vyplýtváte nebo nevyplýtváte bit, jako může být rozdíl o jedno CDčko. Takže jsou situace, kde se tohle vyplácí řešit. A i v realitě? Jo. A dobře. Ve velkých databázích se opravdu takovéhle věci dělají, o kterých budu dneska mluvit. A nejen proto, že jako paměť něco stojí, ale hlavně proto, že paměť je oproti procesoru strašně pomalá. Takže když se nám podaří nějaká data zahustit, tak jsme tím zrychlili jejich čtení. Pokud a ty operaci čítání budu potom rychlejší těž. No, pokud jsem musím být schopen ta data rychle dekódovat, samozřejmě. No. Ale směřuju prostě k tomu, jak data uchovávat kompaktněji a přitom tak, aby to bylo jen o málo pomalejší, než když je uchovávám primitivně. No. Tak, představte si, že n je 10. Čili ukládám prostě desítkové číslo po číslicích. A teďko, prostě posloupnost desítkových číslic ukládá. Tak. Když to budu dělat přímo tímhletím způsobem, tak jeden znak z té naší abecedy, jedna číslice, zabere 4 bity. Jo, nejbližší mocně tisíce je 16, nejbližší vyšší. Na druhou stranu je dobré si uvědomit, že z těch 16 možností, jak můžou být ty 4 bity nastavené, jich používám jenom 10. Takže v nějakém smyslu je to neefektivní. Jak si můžeme pomoct? Třeba můžete uložit 2 znaky na jedno. Když se na ty dva znaky z 0 až 9 budete dívat jako na číslice desítkového čísla, tak máte 100 možností, jak může to číslo vypadat. Čili potřebujete vlastně zakódovat jakoby jeden znak z abecedy velké 10 na druhou. Je 100 možností. Ty se nám vejdou do 7 bitů. Ušetřili jsme bit. To se počítá. Obecněji, pokud bychom vytvářeli nějaké détice, tak budeme mít 10 na d tou možný hodnot té détice, takže vlastně kódujeme prvky množiny velikosti 10 na D a bude nás to stát horní celou část z logaritmu 10 na D, což je horní celá část z D krát logaritmu z 10, což je nejvýš D krát logaritmu z 10 plus 1. Takže v průměru na jednu číslici potřebujeme nejvýš v logaritmu z 10 plus 1 lomeno d. Takže jakoby čím větší dčko budete volit, tím více se budete blížit k tomu, že na jednu číslici spotřebujete dvojkový logaritmus 10 bitů paměti, což je něco jako Pahák říká, já si pořád ještě logaritmické tabulky nepamatuji,
že to je přibližně 3,322 bitů. Takže jo, tohle to nám dává nějakou představu o tom, jak měřit množství informace s přesností lepší než na jeden bit. V podstatě řekli jsme, že kdykoliv máme nějakou entropkovou množinu, tak na reprezentaci prvku té množiny je potřeba log n bitů informace. A ať si to klidně není celé číslo. Nicméně, jo, to, že to je necelé číslo, jo, neznamená, že to jako, že jednou můžu uložit prvek a zabere mi neceločíselně bitů, ale znamená to, že když těch prvků potřebuju uložit víc, tak prostor, který na to potřebuju, je opravdu součtem těch neceločíselných počtů bitů, to celé, když tak pak zaokrouhleno na nejbližší celočíselný bit. Je to vidět? Takže takhle můžu manipulovat s neceločíselným množstvím informace. A v zásadě mi to projde. Nebo jako, projde mi to po teoretické stránce, ale dokáže to být nepraktické, protože když zvolím veliké D, může výroba té reprezentace trvat dlouho. To řeknu za chvíli. Jak drahá tahle věc je co do času a co se s tím dá dělat. Ale pro teď si řekněme, zaveďme něco, čemu budeme říkat entropie, což bude nějaká veličina, která měří množství informace. A v tom našem jednoduchém světě nějakých entropkových množin, entropie množiny, to se bude značit vždycky H, a bude to prostě dvojkový logaritmus počtu prvků. Podotýkám, v teorii informace se většinou entropie používá mnohem obecnějším významu, protože máte nejen množinu přípustných hodnot, ale i pravděpodobnosti toho, že se která hodnota vyskytne. Bude-li na konci přednášky čas, můžeme zkusit vybudovat takovouhle obecnější teorii entropie. Ale zatím se spokojíme s tímhle. Obecně entropií se myslí množství informace obsažené v něčem. V tomhle případě v jednom prvku množiny. Takže zatím jsme si řekli, že v desetiprvkové množině jeden prvek má přibližně 3,322 bitů informace a že když si dovolíme vyrábět, lepit mnoho prvků k sobě, tak se opravdu v průměru, tak se limitně blížíme k tomuto množství bitů na jeden znak. Teď, jak takovéhle kódování a dekodování probíhá? Jo, hledejme algoritmus, kterým se to dělá. Dobrá představa je taková, že dostanete nějaké číslo v soustavě o základu n, v tom našem příkladu třeba desítkové, a chcete ho převést do dvojkové soustavy. Je vidět, že je to tohle? Tak, jak se to dělá? Tak, kdybyste s tím číslem uměli provádět nějakou... Kdybyste to číslo jakoby si uměli celé načíst do proměnné a pak s ním nějak počítat, tak můžete určitě nejdřív z té desítkové soustavy si to číslo poskládat, takže vezmete první číslici krát 10 plus druhou číslici, to celé krát 10 a tak dál, a takhle desítkový zápis vyhodnotit. Tím vám vyjde nějaké potenciálně obrovské číslo, a teď chcete zkonstruovat dvojkový zápis tohohle čísla, buď to jako když jste na dvojkovém počítači, tak ten nejspíš umí číslo uložit do nějaké buňky paměti, nebo můžete postupným dělením a modulením dvěma to číslo nakrájet na bity. Je to jasné? Ale samozřejmě vyžaduje to umět aritmetiku s takhle obrovskými čísly. Python. No, vůbec se mi pomalá. Možná drobná odbočka. Pojďme si ujasnit, jak měříme složitost. Tady na tom začne záležet. Kdyby náš výpočetní model fungoval tak, že do paměti přistupujeme vždycky po jednotlivých bitech, tak asi bude všecko pomalé a reálné počítače se nejspíš takhle nechovají.
místo toho budu pracovat v modelu, kterému se říká Bordram, který je docela blízký tomu, jak se reálné počítače chovají, a přitom je teoreticky ještě docela pěkný. A Bordram vypadá tak, že pracuje zásadně se slovy, což jsou jako, že slovo je nějaká dvojité V bitová hodnota, kterou si typicky vykládáme jako číslo. Dvojité V je nějaký parametr toho modelu. A Bordram má paměť organizovanou po těchto těch slovech a umí instrukce, které zachází vždycky s argumenty o velikosti jednoho slova. Takže třeba umí dvě jednoslovná čísla sečíst, vynásobit a tak dále. Co si můžete... A všechny tyhle každá tahle operace trvá konstantní čas. Aby ten model byl realistický a například jste mohli indexovat n-prvkové pole v paměti, s tím indexem taky potřebujete umět počítat, takže to musí být taky číslo, které se vejde do slova, tak potřebujete, aby šířka slova byla aspoň log n, kde n je velikost dat, s kterými pracujete. Takže slova jsou určitě aspoň logaritmicky dlouhá, možná delší, tím lépe pro nás. Tím víc to dokážeme zpracovat najednou. Dĺžka toho slova, to je vlastně to, že kolikobitový ten procesor, nebo ne, to je něčo jiné? To, ono, kolikabitový je procesor, je ve skutečnosti parametr, který je divný. Aha. A kterým se u různých procesorů myslí různé věci, ale v první aproximaci ano. Aha. Například spousta procesorů má jinak široké adresy a data. Já jsem si myslel, že kolikobitový procesor je to, že kolko bitové jsou pointery, ne? No, to je druhé. To záleží. Nebo integer. OK. Někdy obojí, někdy každý. Okay. Ale s dovolením, teď bych se na to koukal spíš abstraktně a prostě říkal si, že jako mám aritmetiku s číškou slova dvojité V, kde dvojité V je aspoň log N, čistě proto, abych mohl adresovat paměť. A teďko, co řeknu, aniž bych to udělal pořádně, ale asi je to představitelné, že kdybyste místo V-bitových slov chtěli třeba dvě V-bitová slova, tak se s nimi dá stále pracovat v konstantním čase. Například sčítat budete prostě po půlkách. Když máte číslo, které zabírá dvě slova, tak nejdřív sečtete nižší slova, podíváte se, jestli to přeteklo, a pak sečtete vyšší slova a pak možná přečtete přenos. Podobně můžete odsimulovat násobení, odčítání, dělení. A takhle si můžete s konstantním zpomalením jakoby odsimulovat slovo, které je nejen dvakrát, ale obecně k-krát širší pro nějaké pevné k. Věříte tomu? Jako tohle jsou prostě technické detaily, které jako si člověk musí odřít, když to programuje. Zrovna dvojnásobný širšku slova mu typicky odsimuluje překladáč. To jsou typicky třeba C-šku long log inty. Ale kdybyste to chtěli obecně, už se musíte o detaily trošku starat. Já to teď dělat nebudu. A podívejme se tedy, jakým způsobem se převádí z desítkové soustavy. Můžete to udělat takhle. Nebo jako první metoda. Pořídím si aritmetiku, prostě naučím se počítat s čísly, která jsou dostatečně velká. To znamená, jo, když jsem měl n desítkových číslic, tak počet bitů, které potřebuji na reprezentaci, je něco jako n krát logaritmus desítky. Čili když se na to teď budu chvíli dívat asymptoticky, tak je to prostě o n. A jelikož mám nějak široká slova, tak já samozřejmě nebudu počítat čísla z dvojkové soustavy rovnou. Já si je nakrájím jako pobytek, já si je nakrájím na V-bitová slova. Takže to číslo pro mě ve skutečnosti bude nějaké pole n lomeno dvojité V, dvojité V-bitových slov. Takže pokud třeba takováhle čísla chci sčítat, tak časová složitost toho sčítání bude jenom n lomeno dvojité V. Což je nejvíc n lomeno logaritmus n. Protože máme aspoň log n bitová slova. Obdobně můžete udělat násobení. Když budete násobit tak jako ve škole,
To je sčítání. Sčítání je N lomeno 2 TV. Násobení školní bude N lomeno 2 TV to celé na druhou. V podstatě násobení každou číslici si s každou. Je to vidět. Co si nechám na jinou přednášku, je, jak se dá násobit rychleji. Prozradím, že existují i algoritmy na násobení v lineárním čase. Vzhledem od čeho? Vzhledem od počtu cifer, čili v našem případě N lomeno 2 TV. Fourierka a ještě další zvěsilosti, aby se to stáhlo až na lineární čas. Ale to by bylo na jinou přednášku. Teď prostě nechť MM je nějaká funkce, která nám říká, jak rychle jsme schopni násobit N ciferná čísla. S tím, že horší než kvadratické to nebude. Že? Víme, že to určitě leží v ON na druhou. Možná to umíme lépe. A mimochodem, speciálně, kdybyste chtěli násobit jednociferným číslem, tak to určitě umíme lineárně, protože vlastně násobíme po číslicích a jenom si předáváme přenosy. Tak první způsob konverze z desítkové soustavy do dvojkové bude takový, že prostě čtu to desítkové číslo a v téhle té své dvojkové aritmetice si ho postupně vyhodnocuju. Budu to dělat tímhletím způsobem, s tím, že každé to sčítání i násobení mě bude stát o N lomeno 2 TV a udělám jich o N. Takže celkově to bude stát o N na druhou lomeno 2 TV. Podobným způsobem by se dalo pomocí dělení se zbytkem implementovat opačnou konverzi do desítkové soustavy. Víš, že to O velké N lomeno velké V, ale velké N máš tam použité jako velikost ten Jo, to jsem... Pardon, průběžně vidím notaci, to jsem nechtěl. Zde panuje notace, v které velké N je základ, velké N je velikost množiny, tady všude je počet cifer. Myslím, že tím natrobím méně zmatku, než když to bych přeznačil. Takže takhle můžete v kvadratickém čase děleno šířka slova, čili typicky N na druhou děleno log N, převádět. Možná by se teďko dalo ukázat, jakým způsobem se dá převádět efektivněji. Ale teď mi došlo, že na to, aby... Jako existuje docela zajímavý převáděcí algoritmus mezi různými základy, který používá metodu rozděl a panovi. Ale když stejně nemáme rychlejší násobení, tak se nevyplatí. Protože stejně udělá aspoň jedno násobení. A když zatím neumíme násobit rychleji než M na druhou, tak tím pádem bude aspoň kvadratický, což tahle konverze taky. Čili tuhle konverzi netrumfne tu hloupou. Ale každopádně, tudy stejně jít nechcem, protože to stejně pomalý. Je to, prostě zakódovat N cifer něčím jako kvadratickému, jakémukoliv horším než lineárním čase, nestojí za moc. Speciálně tohleto kódování, sice jsme dokázali, že jako co do množství informace optimální, ale vždycky to musíme dekodovat v celku. Nemůžeme tomu říct, hej, poslyš, datová struktura, řekni mi, jaká je 52. číslice. To nevíme, to musíme zdekodovat celé. A to, co bych vám rád předvedl, nebo co by mohlo být takovým vrcholem téhle přednášky, je způsob, jak kódovat nebinární data, třeba desítkové číslice, do něčeho, do posloupnosti bitů, která je nejvýše o konstantu delší než optimum. Zatímco to úplně hloupé kódování by ztrácelo bit na každé cifře, tak my ztrácíme nejvýše konstantu bitů za celý řetězec. A přitom je lokálně dekodovatelné v konstantním čase, čili můžete si říct, zdekoduj mi libovolnou jítou číslici a ještě k tomu budeme v konstantním čase umět ty číslice měnit.
Tak to je přesně ta věc, která mi napovídá, že vůbec nemůže jít udělat. Tak, tak mě nechte pokusit se, ať ji vybuduji. Ale já vám předtím ukážu příklad něčeho maličko jiného, ale příbuzného. A z toho příkladu něco vykoukat. Bude... Představte si, že máte nějaká data, o kterých dopředu nevíte, kolik jich bude. A máte nějaké přenosové médium, které samo o sobě umí jenom přenášet byty. To znamená, neumíte tím zvlášť říct, zde končí soubor. A chtěli byste ta data přenést tak, aby příjemce dokázal poznat, kde ten konec leží. Hloupé řešení je nakrájím data na nějak velké bloky a poslední bit každého bloku mi bude říkat, jestli už ten blok je poslední. A v posledním bloku nějakým způsobem, to je teď poměrně nezajímavé, vyřeším to, jak případně ten nevyužitý zbytek bloku odříznout. To bych teď s dovolením neřešil. To můžu, a tak já to vyřeším. Ono to vlastně jde jednoduše. Udělám to tak, že úplně poslední bit bloku bude ta značka, jestli je to konec. A v koncovém bloku předtím bude jednička a nuly. A tady budou užitečná data. Data toho posledního bloku. Čili v posledním bloku potřebuji aspoň dva bity na režii protokolu. Jeden na tu značku, že ten blok je poslední. A ta vycpávka předtím musí obsahovat aspoň tu jedničku. Těch nul tam může být libovolně klidně žádná. Ale jednička tam musí být, aby věděl, kde skončit při odebírání té vycpávky. Mimochodem, tohle mají rádi kryptografové. Tohle je přesně konstrukce, kterou se dělá padingu blokových šifer. Když potřebujete data doplnit na velikost bloku a aby to bylo reverzibilní. Takže tímhle způsobem nějak dořešíte poslední blok, to je nezajímavé. To, co je zajímavé, je, že jste museli do každého bloku přidat informaci o tom, že ten blok není poslední. Což vás stojí jeden bit na blok, což pro pevnou velikost bloku protáhne celou zprávu. Lineárně. Vyplýtváte lineární počet bitů. To je moc. Tak já nejdřív ukážu kódování, které tenhle problém řeší efektivněji. Můžeme si spravit nějakou, jako keby něčeho jako escape sekvenci? Jak to? Narazím na to, že se může v těch datech vyskytovat přirozeně. No ale že... to originální výskyt nějakou jako keby odiskejpujem? To ti může vést například k tomu, že velikost souboru zdvojnásobíš. Když ti pořád budou chodit ty nešikovné sekvence... No, ak by chodili příliš času, takže... Tak spravíš takovou, nemůžeš spravit takovou věc, že se nejdeš odpovědět, že tam je? Ne, ty dopředu nevíš ani to, kolik těch dat bude. Tak, já udělám... Já si zvolím nějakou velikost bloku. Kouknu do taháku, jakou jí mám zvolit. Abych něco naspackal, já si zvolím... Budu říkat malé b a bude to aspoň dva logaritmy n plus 2. A tím pádem na bloky... Mimochodem všimněte si, že blok je něco, co se nám vejde do konstantního počtu slov toho našeho počítače. Takže bloky jsou jako z pohledu programu něco, s čím se dá zacházet v konstantním čase. Byť ne jednou instrukcí, protože to není blokem, ale dva logaritmy n plus něco, ale konstantně mnoha instrukcemi. A pak se na tyhle byty v bloku budu dívat jako na jeden prvek nějaké blokové abecedy. A bloková abeceda bude velké V, a velké B je prostě 2 na malé B, což je 4N na druhou. Což je aspoň 4N na druhou. Jo? Dobře? A já se budu snažit ty bloky překódovat do nějaké... Mohl bys mi ještě vysvětlit... Nemáš tam náhodou zase tenkrát na jednom řádku ten samý problém s tím, že malý a velký Bčko znamená něco jiného? Ne, Bčko malé je počet bitů bloku. Dobře, a velká B? Velké B je
počet možných hodnot jednoho bloku. Jo, a OK. Jo, pro mě za chvíli bude praktičtější se bavit o těch blocích, jako o prvcích nějaké velikánské množiny, nějaké velikánské abecedy. A budou to pro mě spíš čísla. Takže budou nabývat velké B různých hodnot. A já do téhle abecedy přidám jeden další symbol jako end of file, jako informaci o tom, že tento blok už je konec souboru. Čímž mi abeceda naroste na velké B plus 1 symbolu. Takže třeba kdybych bloky dělal 64, dělal 8-bitové, tak bloková abeceda bude velká 256 symbolů. A já přidám 257, který bude říkat, toto je konec souboru. To mě způsobí nějakou hroznou lineárnou ztrátu paměti. No a teďko navrhnu kódování, které bude umět tu 257-bitovou abecedu kódovat binárně, tak aby to mělo minimální ztráty. A ukážu, že to jde. Budu to dělat takhle. Budu to dělat. Asi. Tohle to, já nakreslím takové schéma. Nejdřív si bloky si nějak počísluju. Potom v každém bloku mám B plus 1 možností, jak ten blok může vypadat. Nebo prostě B plus 1 prvkovou abecedu, velké B. Teď si rozdělím bloky do dvojic a každý blok, každou dvojici bloků překoduju na jinou dvojici bloků z jinak velkých abeced. To bude první průchod algoritmu. A první průchod bude vyrábět bloky s následujícími velikostmi abeced. První blok bude z abecedy velké B, druhý bude B plus 3, třetí bude B minus 3, pak bude B plus 6, pak bude B minus 6, pak bude B plus 9, B minus 9 a tak dál. Za chvíli dokážu, že to vyjde, a že počet možných kombinací hodnot těchto těch bloků je aspoň B plus 1 krát B plus 1. Čili to prostě první já blok se... jedna B a nemohl, teda, nevím, podle té logiky by tam mohly být dva bloky dložky B, ne? Nerozumím. Že B plus 0 a B minus 0. Za chvíli bude vidět, proč to dělám. Udělám to teďko, to, co mi vyjde, přerozdělím. A pustím druhý průchod. A druhý průchod bude už vyrábět bloky velikosti B. A ukážu, že vždycky dvojici těchto bloků dokážu zakódovat bezstrátově do dvojice bloků velikosti B. Natroupí mi to nějaký zmatek na konci, protože na konci se mi nějaké bloky buď to v prvním nebo v druhém průchodu nespárují. Ale to je nepodstatné, já budu ochoten na konci obětovat až konstantu bloků. Nakonec vyjde, že ta nová zpráva bude oproti té původní zprávě nejvíc o 3 bloky delší. Ale to mě nepálí, to nezávisí na velikosti souboru. To je aditivní chyba. To dovolím. A teďko potřebuju ukázat, že tohle mi projde. Že v obou průchodech mám dost rezervy na to, abych tu informaci zakódoval. Jak to vypadá v prvním průchodu? Že v prvním průchodu mám někde. Mám na vstupu B plus 1 na druhou možností, jak ta dvojice bloků může vypadat. A potřebuju, aby to bylo menší nebo rovno, počtu možností, jak může vypadat výstup. Což pokud tohle to bude nultá dvojice, tohle to bude první dvojice, tohle to bude druhá dvojice a tak dál, pak tady mám B minus 3 i možností a tady mám B plus 3 i plus 3. Mám takovou otázku, že když máš dostatečně veľa blokov,
Tak ono ti to raz dojde na číslo, ktoré je väčšie, že B je mínus niečo, čo je väčšie než B. Ne, protože velikost bloku je aspoň, že B je aspoň 4N na druhou. Aha, okej. Okay. Jako tohle časem z toho začne vyplývat, proč jsem si položil tyhle ty podmínky na velikost bloku. Okej, okay, dobré. Jako, ano, jinak, jako, kdybych to neudělal, hrozilo by to, co si říkala. Potom by to vám někdy používali záporné množstvo v paměti. Tak to vás nenaučím. Necelý čísel vás neučím, záporné ještě neumím. Tak. Pozor na kameru. Hej, všiml jsem si. Jo. Až je tam plus trojka. Plus trojka, když se podíváš semhle, pro i je rovno 1, tady je b minus 3, tady je b plus 6. A, takže, tohle to je b minus 3i, tohle to je b plus 3i, ale ještě o 3 posunuté. Takže potřebuji dokázat tuhle nerovnost. To si rozepíšem. No, tady chci něco jako b na druhou plus 2b plus 1 je menší rovno b na druhou plus 3i b plus 3b. Velké b pořád ještě je počet různých blokové abecedy? Ano, stále. Minus 3ib minus 9i. Tohle se sežere, tohle se sežere. Čili jenom abych byl jistý, to znamená teda, že druhý blok má o tři větší abecedu, třetí blok má o tři menší abecedu, čtvrtý blok má o šest větší abecedu. Ano. Jinak n, to je jakože velkost dat, hej? N je velikost data. Tak já nevím, jako si vymyslím blok. No, musíš mít nějaký hodně odhad na velikost těch dat. No, třeba jako víš, že dat určitě nebude víc než 2 na 64. No, musíš mít hodně. Nebo takhle, ve skutečnosti existuje varianta tohohle kódování, která ten předpoklad nepotřebuje. Ale ta už potom asi potřebuje nějakou logaritmické nebo lineární. Ta mění velikosti bloků i na vstupu. A dělá to tak, že je velmi zvolena prodlužuje. Jednou za mocninu dvojky zvětší blok obit. A to, pozor na kameru. To, kolko blokov mi ostane navýše na konci, prípadne, akože, kolko sa mi to navýši, závisí od veľkosti toho bloku? Ne, nezávisí. Vždycky je to nejvýš o 3. Jenom že s čím jsou jediné problémy, tak já jednak potřebuji přidat jeden blok, abych do něj napsal ten signál, že skončil soubor. To je extra blok. Mm. No a jde o 3 bloky, hej, ale no. Ale na konci ti môže ostať také, že B plus niečo, čo môže byť dosť veľké číslo? Ne, je to B plus nejvýš 3x počet bloků. A jelikož už samo Bčko je aspoň 4N na druhou a bloků je určitě méně než N, no. tak to jako nepřekročí něco jako dvojnásobek B. A tím pádem ale, keď veľkosť bloků... Ale správně, dobře, že ještě udáte. Keď velikost bloku závisí od n-ka, tak na konci mi nezávisí. Jako velikost bloku musí být... No, od horného odhadu n-ka. Ano. Ale tak keď nemám stanovené nějakou hornou hranicu n a n mám neobmedzené, tak potom velikost bloku nejako si závisí od toho n-ka. No, že keď mám väčšie n-ko, tak prostě musím si už voliť väčšiu velikost bloku. Tak keď mi na konci ostanú najviac tie 3 bloky, tak predstavol mi tam ostane nejaké dáta závislé veľkosťou od n-ka. Takhle, kdybych tu... Takhle. Já se přiznávám, že tohle ukazuju především jako příklad, z kterého pak nehodlám odvozovat optimální kódování souboru neznámé délky. Byť autoři toho článku to z toho pak taky vyrobí, ale je to poměrně pracné. Ale spíš toho tam pak zneužít na to, abych ukázal to kódování libovolné abecedy. Takže jako nechci se mi moc investovat času do toho, abych odstraňoval ten předpoklad, že neznám hodný odhad na n-ko. Ve skutečnosti jako můžu to udělat tím, že zavedu nějaké schéma s proměnlivými délkami bloků, počítá se to o dost pracněji a nakonec to dopadne tak, že počet bitů, které přidám, je někde na řádu logaritmu n. No, ale není to konstanta. Není to konstanta. Dokonce se dá dokázat, že na konstantu to nejde. No to je jakože také celkom jasné, potom bychom asi věděl lubovné data zkomprimovat až na nulu. No ne, ne, to by ti k tomu nepomohlo. No nevím. Ale pojďme ještě dopočítat tohle.
že tady nám vyšlo něco jako 2b plus 1 menší rovno 3b minus 9i, takže tady zbude bčko, tady zbude něco jako 9i plus 1, což je, moment, tady je něco špatně, tady mi někde vypadl člen. Devítka. Tady mělo hlavně někde být minus 9i na druhou ještě. Že? To, že že dvojčlen krát trojčlen má pět členů, je zjevně špatně. Vypadlo mi tady minus 9i na druhou, takže tady musí mít 9i na druhou. Takže potřebuji ukázat, že b je aspoň 9i na druhou plus 9i plus 1. Ale to je naštěstí určitě pravda, protože ičko je číslo dvojice, takže je maximálně něco jako n půl. No to Ičko není imaginárné číslo. Já se často nevyslám, že proč i. Až ho budu v tom používat jako odnocnění z minus jedničky, řeknu. Dobré. Neslibuji, že se to stane, ale nevylučuji to. Takže a i je nejvíc něco jako n plus 1 děleno dvěma. Takže tohle to je ten podstatnější člen, tak ten je něco jako 9 krát n plus 1 na druhou děleno 4, čili něco jako 2n. A přitom bčko je aspoň 4n na druhou, takže tady je dost rezervy. S dovolením drobné si nechte. Jako pokud se nemůžete to počítat pečlivě, ale přijde mi, že je dost jasné, že tam je tolik rezervy, že to určitě vyjde, aniž bych dopočítal konstanty. Souhlasíte? Takže teď jsem ukázal, že první průchod projde. Že opravdu můžu dva bloky s rozsahem b plus 1 překódovat na dva bloky takovýhle velikostí. A teď ukážu podobně, že druhý průchod taky vyjde. No, co dělám v druhém průchodu? V druhém průchodu mám vždycky b plus 3i a b minus 3i a tohle to má být menší rovno b na druhou. No, to určitě je. Jo, tohle to je dokonce b na druhou minus 9i na druhou. No, rezervy spousta. Jako, z toho speciálně plně, že tohle kódování jako určitě dá zlepšit. Že tady ještě pořád hýříme, že sice to vyjde hezky, že přidáme při nejhorším tři bloky, ale že i to se dá zlepšit. Dá, až na těch log n bitů plus konstanta. No plus, pardon, log n plus log n, myslím, že se umí. Ale jako, nehoňme epsilony, spíš se snažíme z toho vykoukat nějaký hlubší smysl. Co v tom vidí? Můžete se na to koukat taky, jo takhle, tak jak jsem to zatím popsal, je to dvouprůchodový algoritmus, který funguje tak, že nejdřív to překóduje do jiné abecedy a pak to překóduje ještě jednou do jiné abecedy. Nebo se na to můžete koukat tak, že to překódovávání probíhá průběžně. Že jo, přečtu dva bloky na začátku a teď už umím vygenerovat tohle a něco mi zbude, něco v rozsahu velikosti b plus 3. A teď vezmu další dvojici, tu zkombinuju s touhle informací a tím získám tyhle ty dvě půlky, pardon, jinak, že tohle to rozdělím na tyhle ty dvě části, tuhle zkombinuju s tím, co mi přišlo z předchozího dvojbloku, tím získám tohleto a něco mi zbude, to něco neumím zakódovat přímo, ale nechám si to na další dvojblok a tak dál. Možná, aby tohle to bylo jasné, zkusme nahlédnout, že to celé je lokálně dekódovatelné. Že když řeknu, třeba chci zjistit tohle, tak na to, abych zjistil tohle, potřebuju tyhle ty dvě hodnoty. Na tuhle potřebuju tyhle dvě hodnoty, na tuhle tu potřebuju tyhle dvě hodnoty. Čili stačí mi něco jako přečíst čtyři bloky z té zakódované posloupnosti, abych uměl dekódovat jeden. Ale jako to je konstantní počet. A ty bloky jsou věci, které jsou skladné. Že? To jsou něco jako maximálně tři slova našeho počítače. Takže to dekódování jako je i prakticky rychlé.
Ale každopádně, takhle je všem jasné, jak to je lokálně dekodovatelné? No. Takhle, je jasné, jak funguje to kódování dvouprůchodové? No. Pojďme si v tom udělat jasno. Přesně funguje jasně. Tak to nie. Jo. Celé to používá to, že vždycky vezmu nějak velké dva bloky, přičemž velikost bloku neměřím počtem bitů, ale prostě počtem možných stavů toho bloku. Ty vhodím do nějaké krabičky a z krabičky vypadnou jiné dva bloky zase jinak velké. Toto bylo jasné, ale ta krabička není. Jak vypadá krabička uvnitř? No. No, krabička uvnitř si tu dvojici zakóduje do jednoho čísla. Jo, když tohle to může nabývat A možností, P možností, tohle to Q možností, tak to zakóduju do jednoho čísla, které může nabývat P krát Q možností, takže vezmu tu první hodnotu krát P plus tu druhou hodnotu. V podstatě, že to, co jsem udělal, je, že se na to koukám jako na matici, kde x je číslo řádku, y je číslo sloupce, a tu matici jsem si očísloval pořád s její prvky. Tak. A tohle můžu inverzním způsobem k tomuhle zase rozebrat na dvě hodnoty z jinak velkých abecet. Jediné, co potřebuju, je, abych se tam vešel. Čili aby jakoby ta nová matice měla aspoň tolik bodů jako ta první, jako ta původní matice. To byly ty nerovnosti, co jsem počítal. Okay, to je už jasný. Dobré. Jako, teď by bylo dobré, kdybychom se všichni zasynchronizovali na tom, že to chápem. Jak to kódování a dekódování funguje. Protože teď se to pokusíme zobecnit. Teď přijde ta pravá matika konečně. Teď. Jo. Takže je všem jasné, jak funguje krabička, která z dvojice dělá dvojici a mění přitom velikost ABC. Jo? Je všem jasné, jak z těch krabiček udělám to dvouprůchodové kódování. A věříte jakž takž tomu, že jsem umáchal rukama, že to vyjde. A vidíte v tom všichni, že je to lokálně dekodovatelné? Že každý blok původní zprávy ovlivní nejvíc 4 bloky nové zprávy? Čili ho z nich dokážu zrekonstruovat? A stejně tak, že kdybych změnil tenhle blok původní zprávy, tak mi stačí přepočítat jenom tohle. Takže je to i lokálně modifikovatelné. A jinak toto konkrétně se aj někdy v realitě používá? Jo. Fakt, jo, používá se to jako pedovací schéma v některých kryptografických systémech. Aha. To, jako kryptografie po mně hodně potřebuje, aby se jako nějaká zpráva dala rozložit na jednotlivé části, aniž byste někde explicitně ukládali délky. Takže potřebujete nějaká takováhle bezprefixová kódování. A tohle se na ně opravdu hodí. Takže teď zkusme si nakreslit, co se tam děje. My máme něco. Jo, jdeme po vstup, bereme po dvojicích. A jakoby vždycky uděláme to, že část informace zakódujeme přímo. A část informace nám zbude do další dvojice. A naopak my jsme od předchozí dvojice dostali nějakou informaci. Vidíte v tom tenhle princip? Jo, třeba tahle ta dvojice. Tak. Dostala informaci z předchozí dvojice. Teď. Na základě té informace z předchozí dvojice a té aktuální dvojice vytvořila tenhle blok. A na základě už jenom té nové dvojice vytvořila něco, co se pošle do další dvojice. Pojďme si nakreslit schéma takovéhle krabičky. Já si na to smažu, protože teď už budeme uvažovat jenom o takovýhle krabičkách, které míchají informaci. A to je to, co mě zapisujete.
jak bude krabička vypadat? Krabička se chová tak, že na vstupu má nějaký prvek X nějaké abecedy o velikosti velké X. Pak dostane zleva informaci z předchozí krabičky, to je nějaké Y z abecedy velké Y. Vypadne z toho nějaké M, což jsou ty byty do výstupu, což je něco z abecedy velké 2 na nějaký počet bytů velké M. A konečně z toho vypadne něco, čemu budeme říkat S, abecedy velikosti velké S, což je zbytek informace, který předáváme další krabičce. No to je jako binárna sčítačka. Něco jako. No. Až na to, že tady s tím dělá dost divočejší věc. Teď, co já potřebuji? Měl by být ten výstup taky z abecedy Y? Jako ten vstup a výstup. Ne, ne. Všimni si, to bylo předtím vidět jenom schématu, když jsem ho smazal, že to byly jiné abecedy, že tam byly ty skoky po trojkách, a díky nim to vycházelo. Kdybych to udělal konstantně, to beznadějně selže. Jo, co dělá krabička? Krabička především míchá takhle. To je dobrý si uvědomit, že to, co pošle na výstup, závisí na vstupu a přenosu z předchozí krabičky. A to, co pošle další krabičce jako přenos, závisí jenom na vstup. Díky tomu je to lokálně dekódovatelné. Protože jo, vy potřebujete, abyste zdekódovali svoje X, potřebujete jednak svoje M, to jste přečetli z výstupu, a jednak potřebujete od další krabičky přenos. Takže musíte požádat další krabičku, aby to zdekódovala. Ale další krabička čte už jenom M-ko. Ta už se neptá další krabičky v řadě, takže vždycky vám stačí zeptat se dvou po sobě jdoucích krabiček, abyste zrekonstruovali jeden prvek té původní abecedy. Jo, takže potřebujeme, aby to byla nějaká takováhle struktura. Jinak to není lokálně dekódovatelné. Jenom myšlenka, jako proč to dělám takhle? Proč se snažím nějak propagovat část informace? Že já to potřebuji rozdělit na dvě části. Já potřebuji tu vstupní informaci nějak rozdělovat na dvě části. Nějak rozdělovat na části, z níž tak, kterou posílám do výstupu, je z abecedy velikosti 2 na M. A kdybych všechno poslal rovnou do výstupu, tak zase zaokrouhluju počet stavů na mocninu dvojky, čímž můžu ztratit až byt. To nechci. Tak já místo toho tu informaci rozdělím na nějaké dvě části. Část bude něco, co je velké mocněné dvojky, a to umím zakodovat rovnou, bez ztráty bytu. A zbytek přepošlu někomu jiné pozorování, které už jsme trochu učinili, že jakoby čím menší rozsah kódujete, tím ztrátovější to je, pokud to děláte přímo. Takže vy zkusíte sehnat někoho dalšího v řadě, kdo ještě potřebuje zakódovat hodně informace. A tomu to k tomu přibalíte. A on to zase neumí zakódovat v celku. Ale umí zakódovat část a zase zbytek poslat někomu dalšímu. Takže v podstatě jakoby pro přenášení maličkých množství informace, typicky nějakých zlomků bytů, prostě využijete někoho, kdo potřebuje kódovat víc, a tomu to na to jakoby přimodulujete nějak. Jako zatím je to spíš máchaním rukama, nic moc jsem nespočítal, ale princip je takovýhle. Chci udělat tohle. A teď vyslovím bláznivé lema. Takhle, teď následuje část přednášky, o které slibuju, že nebude dlouhá, ale bude technická. Teď budem opravdu, já bych řekl, 10 minut poctivě počítat. Prostě slíbím vám, že existuje krabička s nějakými parametry. Pak dokážu, že ji dovedu sestrojit. A pak ukážu, že když mám takovéhle krabičky, tak už umím skoro všechno na světě. Tak. S dovolením lema z části opíšu staháku. Tak. Lema. Pro každé XY x a y
velikosti nejvíš dvě naší škuslova. To jsou tyhle ty abecedy. Existuje S a M. To jsou parametry výstupů těch krabiček. A nějaké zobrazení F, které na vstupu dostane dvojici X, Y, a na výstupu dostane dvojici S, je na M. Takové, že splňuje následující podmínky. Teď jsem v podstatě řekl, že když si předepíšu X a Y, existuje krabička, která dělá to, co potřebuju, s nějakými parametry S a M. No a teď jdu něco naslibovat o tom, co ty parametry splňují. Jo, například, jako kdybych to řekl jenom takhle, tak ta krabička určitě existuje. Jo, M zvolím 0, nebudu do čistého výstupu posílat ani bit informace a všechno pošlu dál. To určitě existuje, ale to je krabička, která bude mít S velké X krát Y a M bude 0. To je na nic. Tím nic nezakóduju. Takže musím naslibovat něco realistického. První slib bude, že S je O odmocněna z X. Čili pošlu dál informaci, která je nejvýš odmocněnová ve velikosti toho, co jsem dostal na vstupu. 2 na M je O Y krát odmocněna z X. Čili tím jsem nějak omezil, kolik toho posílám na výstup. Tak. Druhá podmínka bude, F lze vyhodnotit čase O1. Myslím na Wolframu. Třetí podmínka bude, že X lze dekodovat z M a S O1. A čtvrtá bude, že Y lze dekodovat s M O1. Čili slibuju jednak to, že opravdu s Y mi ovlivňuje jenom M, že nepotřebuji na dekodování Y to, co přijde z další krabičky, a že to stihnu spočítat v O1. A X lze dekodovat jak z toho, co jsem zakódoval já, tak z toho, co řeší další krabička, taky v O1. Tak a za páté, redundance je O 1 lomeno odmocněna z X bitů. Co znamená redundance? Redundancí kódování budu vždycky myslet počet bitů spotřebovaných tím kódováním minus entropie toho, co jsem chtěl zakódovat. Čili třeba to kódování, které prostě zaokrouhluje na nejbližší mocninu dvojky, má redundanci až 1 bit. Já slibuju nějaký takovýhle absurdní zlomek bitu. Jo, co je ta redundance? To je velikost kódu, jo, velikost toho prostoru, do kterého... V podstatě dobrý způsob, jak popsat redundanci, je, že to je entropie výstupu minus entropie vstupu. Co je entropie výstupu? No to je m bitů, které jsme zapsali přímo, plus logaritmus s bitů, které jsme poslali další krabičce. Minus entropie vstupu, a to je log x bitů, které jsme dostali tady, plus log y bitů, které jsme dostali tady. Takže tohle to slibuju, jo, tohle to mi vlastně říká, jaké ztráty na bitech způsobí použití té krabičky, a říká mi takhle absurdně málo. Tak, no teď jsem nasliboval, měl bych to začít plnit. Interně to bude fungovat tak, že krabička se stává z dvou částí. První část rozdělí x na dvě složky. Jedna z nich bude s, druhá z nich bude nějaký mezivýsledek. A druhá část krabičky ten mezivýsledek zkombinuje s y a výsledek už zakóduje poctivě dvojkově. Každá z těchto částí způsobí nějakou redundanci, a časem dokážeme, že ta redundance se dohromady posčítá na O odmocněna z X.
Mám v tom nějakou volnost, můžu si vymyslet, můžu si zvolit, v jakém poměru to tady dělí. To je jediná volnost, že na základě toho už mi vyjde, kolik má být M. Protože už tady míchám nějaké dvě známá množství informace a chci je zakódovat co možná nejlépe. Takže z toho mi vyjde, jaké mám použít M, že prostě nejmenší takové, že se to vejde. A z toho, jak jsem to kolik jsem poslal doleva, mi vyjde, kolik posílám doprava a z toho mi vyjde S. Takže jediný volný parametr je to, v jakém poměru dělím tady. Ale já si to místo toho sparametrizuju tím, jaké mi vyjde M, a naopak ten dělící poměr budu počítat podle toho. Ukážu časem, že to je praktičtější. Tak. Takže. Důkaz. Důkaz bude konstrukcí, samozřejmě důkaz bude konstruktivní. Popíšu, jak ta krabička vypadá. Takže. Později zvolím M. Představuji si, že jsem nějaké M zafixoval, ale doopravdy konkrétní M zvolím později. Tak, aby mi to vyšlo. Já jako ukážu, když si zvolím nějaké M, tak redundance vyjde nějak, v závislosti na tom M, a pak řeknu, jak zvolím M, tak, aby mi vyšla co nejmí. A ukážu, že vyšla o 1 lomeno odmocnina z X. Tak. Teď. Ta množina, co posílám na výstup, takhle 2 na M, musí obsahovat celé Y-ko a nějakou část Xu. No tak si spočítejme, jakou část Xu. Kolik možností mám? No možností mám nejvýš dolní celá část z 2 na M tou lomeno velké Y. Je tohle to vidět? Já mám k dispozici rozsah velikosti 2 na M a do něj musím nacpat kompletní Y a část X. Tak kompletní Y má velké Y možností, takže já si vyrábím nějakou matici, kterou potřebuji očíslovat čísly do 2 na M, čili má nejvíc 2 na M políček. Řádky odpovídají tomu Y. Sloupečky odpovídají tomu kusu X, co jsem tam poslal. Tomu lží kvěd malé C a jeho abeceda tím pádem bude nějaké velké C. A bude velká takhle. Souhlasíte, že je velká takhle? Poznámku, že to trošku máte, že Y dělí, nebo 2 na M dělí Y, jak je to psané. Jo. Přesně z tohohle důvodu pro dělitelnost nikdy nepoužívám svislou čárku. Kdybych někde potřeboval dělitelnost, tak x je dělitelem y píšu takhle. Píšu obrácenou zlomkovou čáru. Je to praktičtější. A máš tam rozbitý závorky v podstatě. Tak máš tam dolní celou čáru, tak končíš ta hra na ptic. Děkuji. Takhle. Takže je vidět, že to, co potřebuji odštípat z x, má mít tolikhle možností. Tak vidíš to v tom? Vypadá, že klidně se ještě úplně chytá, tak nechci tě ztratit. No, myslím, že právě spíš těžko. Jako, prostě tohle to je část, která je spletitá. Pak zase začneme jenom nějak skládat krabičky dohromady a uvědomíme si, že to už celé triviálně dopadne dobře. Teď je potřeba si rozmyslet, jak funguje krabička. No, chápu, co chce robit krabička, ale nechápem, co robí krabička. No, já jsem to ještě nedodělal, ale... Podle mě já se uspokojím s tvrzením, že krabička robí mágiu. Takhle, zkusím říct ještě jednou, co se chystám udělat. Krabička bude uvnitř vypadat tak, že x-ko rozdělí na dvě části. První část bude mít nějaký velké C možností, druhá část bude mít velké S možností. Tu druhou část pošle rovnou další krabičce v pořadí. A tu první část smixuje s Y a výsledek zakóduje do velké M bitů výstupu. Ale akože my nechápem, čo ta krabička chce robiť, nechápem všetkým týto tu veci a ostatným pod ňou. No tak tohle sú veci, co som nasliboval. Ale nechám ani tie.
Aha, dobře, tak první podmínka je, co slibuju o parametrech výstupu. Slibuju, že S je velké nejvýš odmocněna s X. X je vstupní abeceda, velikost vstupní abecedy. Potom slibuju, že krabička počítá v konstantním čase. Pak slibuju, že když znám M, umím zdekódovat Y v konstantním čase. A když znám M a S, umím zdekódovat X v konstantním čase. To jsem zatím ještě neřekl, jak udělám, ale že jo, to rozdělení X na dvě složky je věc, kterou umím v konstantním čase. To už jsme předtím dělali s těmi bloky. Stejně tak poskládání dvou věcí do jedné je taky věc, kterou umím v konstantním čase. To je nějaké jednonásobně sčítání. Tak, dobré? Tohle to jo. Tak, a teď? No, teď tohle? Teď ta matice, že jo. Obecně to, kdy jsem... To, jak slučuju dvě věci do jedné, je v podstatě popsané vždycky tak, že si představím matici, jejich řádky odpovídají hodnotám té první složky, sloupečky odpovídají hodnotám té druhé složky a pak to si nějak očísluju prvky té matice. Ale to máš mnohem víc prvků, než kolik do toho čtyř věcí, ne? No, tak když tohle to je rozsah velikosti Y, tohle to je rozsah velikosti C, tak mi z toho vyjde rozsah velikosti Y krát C. No, jo. No to samozřejmě, jo. No. Jo. Každopádně, když si předepíšu, že chci, aby se mi tyhle dvě věci dohromady vešly do M bitů paměti, tak ta matice smí mít nejvíc dvě na M tou prvku. Tím pádem Y krát C může být nejvíc dvě na M tou. A když znám M a Y, tak C musí tím pádem být nejvíc dolní celá část 2 na m to lomeno y. A já si samozřejmě vezmu největší C, které to splňuje, čili přesně tu dolní celou část. Okay? Takže to mi řeklo v závislosti na m, jak chci naštípat x, tak aby mi tohle sloučení vyšlo přesně na m bytu. Nebo přesně na m, případně nějaká redundance. A. Čili, takto si zvolím C, nebo takhle, nejdřív jako nějak si zvolím M, z toho takhle spočítám, kolik bude C, a krabička samotná pak rozdělí X na dvě části, takže v podstatě si X představí jako zase očísluje X matici, která má C řádku a nějaký počet sloupečků, konkrétně S sloupečků. Jo, tím jsem vlastně rozdělil x na ty dvě složky. Pak tu sloupečkovou složku, to S pošlu rovnou další krabičce. Řádkovou složku je toto C, pošlu do tohohle, toho mixéru. A ten mi ho zkombinuje s Y a vyrobí mi M bitu výstupu. Tak. No a teď v podstatě jediné, co potřebuju, je... Takhle. Teď, co je těžká část, potřebuji splnit redundanci. Potřebuji spočítat, jakou to má redundanci. Co je to redundance? Kolik jsem vyplýtval bytů paměti? Entropie výstupu minus entropie vstupu. Každopádně, já zkusím upočítat redundance teďko a z toho mi vyjde, jak mám nastavit M. A pak mi z toho vyjde, že už je splněné i všechno ostatní, to už půjde snadno. Tak. Já budu zvlášť počítat, jakou redundancí přispěje tahle výhybka a tenhle mixer. A pak ty redundance prostě sečtu. Tak. Nejdřív. Redundance R1 bude redundance toho mixéru. A spočítám ji takhle. Tak zase, co je redundance? Entropie výstupu minus entropie vstupu. Výstup obsahuje m bitů. Výstup je jednoduchoučký. Vstup obsahuje logaritmus y bitů, to je za tohle, plus logaritmus c bitů.
A tohle to si můžu napsat jako logaritmus s y krát c. A teď sem dosadím tuhletu formuli pro c. Čili je to logaritmus z y krát dolní celá část s 2 m lomeno y. Kolik je tohle? Co znamená to, že vezmu a děleno b zaokrouhlím dolů a vynásobím b? To je zaokrouhlení na nejbližší nižší násobek b, čili v tomhle případě y. Takže tenhle ten vnitřek je ve skutečnosti menší, větší roven 2 na m minus y. Když zaokrouhlím 2 na m, to na nejbližší nižší násobek y, zmenší se nejvýš o y. Takže tenhle logaritmus je větší roven logaritmus 2 na m minus y. Ale já ho odčítám, takže se mi tady otočí znaménko. Takže tohle celé je menší rovno m minus logaritmus z 2 na m minus y. Ale tohle to celé můžu přepsat, že je to rozdíl. Jo, m je vlastně logaritmus z 2 na m, takže tohle celé můžu napsat jako logaritmus podílu. Jako logaritmus z 2 na m děleno 2 na m minus y. Teďko, tenhle zlomek vykrátím 2 na m, takže je to 1 lomeno 1 minus y lomeno 2 na m. Už se blížíme. Teď, tohleto, jo, je logaritmus 1 lomeno x je minus logaritmus x, takže je to minus logaritmus z 1 minus y děleno 2 na m. No, a teď tvrdím, že tohleto je menší rovno y děleno 2 na m. Proč je to pravda? No, tady se hodí taková klasická nerovnost matematické analýzy, a to, že e na x to je aspoň 1 plus x. Ono, to vypadá to poměrně intuitivně, exponenciále roste jako aspoň jako nějaká lineární funkce. Jo, co je zajímavé, že to platí okolo nuly. Kdo jste potkali Taylorův rozvoj pro e na x to, tak tohle jsou prostě první vašeny Taylorova rozvoje. Prostě, jako to říká, že chyba Taylorova rozvoje, když ho useknu na druhém místě, tak je kladná. Naopak, tak je záporná. Dopadlo, prostě, tak se to rozmenšil tím, že jsem to usekl. A to i když to x je záporné, i když to x je jakékoliv. A speciálně tohle to taky znamená, že x je menší, x je větší rovno přirozenému logaritmu z 1 plus x. Jo, pardon, tady bude krát nějaké fně. Protože mě tam vyjde, já mluvím o přirozených logaritmech, tady jsou dvojkové a ty se liší nějaké fně. Krát nějaké fně. Takže logaritmus z 1 plus x je nejvýš x. A to jsem přesně použil tady. Jo, tady mám logaritmus 1 minus něco, takže x je něco záporného. Takže to odhadnu minus xem, ale tady mám minus předtím, takže to odhadnu xem. Hotovo. Jo, tohle prostě, když máte výraz typu 1 plus něco malého, tak ten se logaritmuje prostě tím, že se logaritmus a to 1 plus škrtne. Kdybychom byli fyzici, tak to prostě škrtneme. Když jsme matematici, tak tam postivě napíšeme, kterým směrem ta nerovnost platí. Takže speciálně tedy platí, že R1 je O y lomeno 2 na M. To jsme spočítali právě. Tak nějak podobně, ale asi i jednodušeji upočítám R2. Vím, přijde, že je takové jako pěkné cvičení s počítání s logaritmy, že stojí za to se tím párkrát za život projít.
A učit se, jak se píše fír a tak. Fňoch. Fňoch. Fňuch. Já jsem za fňoch. Můžete psát takové věci jako... Fňuk. Táhněte. Táhněte k šípku. Ale já jsem za fňoch, ne fňuch. Směr. Směr. Šelmám, nebo kvopicím. Směrovky vzor. Fňoch. Tak, R2. R2 je redundance tadyhle, tadyhle v tom budě, v té výhybce. Co to je? Zase entropie výstupu, to je log S plus log C. Minus entropie vstupu, vstup je velký, vstup má entropie log x. Kšířecké. A to je... Jo, tady potřebuji vědět, kolik je S-ko. Já jsem... Jo. S jsem zvolil tak, že jsem x rozkládal na dvojici, jeden prvek byl velký C, druhý tak, jak vyjde, tak S musí být horní celá část z velikosti x lomeno c, aby v té matici měl dost místa. Takže tohle to můžu napsat jako log c plus log horní celé části x lomeno c minus log x. Což můžu napsat jako log z C krát horní celá část x lomeno C, to celé děleno x. A co je C krát horní celá část x lomeno C? Toto je tentokrát zaokrouhlení nahoru na násobek Cčka. Takže tohle je menší rovno logaritmus x plus C lomeno x, což je logaritmus z 1 plus C lomeno x, což je stará dobrá nerovnost, O C lomeno X. Takže R2 je velké O C lomeno X. Jo a teď Y lomeno 2 na M. Vzhledem k tomu, že C jsme zvolili jako 2 na M lomeno Y, tak Y lomeno 2 na M je až na nějaké zaokrouhlování 1 lomeno C. Tak a už jsme doma. R1 je 1 lomeno C řádově, R2 je řádově C lomeno X. Chceme tohle minimalizovat. Chceme minimalizovat o 1 lomeno C plus C lomeno X, což si minimalizuje pro C rovné pro C rovné odmocní nás X. To je definitko. No, nebo jako já jsem to chtěl říct, položím C rovno odmocnění s X. A všimnu si, že tohle bude jedna lomeno odmocnění s X a tohle bude taky jedna lomeno odmocnění s X. Což je přesně to, co jsme slíbili. Takže, takže ukázali jsme, že krabička se dá poskládat z výhybky a mixéru, že můžu dostat takovou redundanci, pokud Cčko, což je parametr té výhybky, nastavím na odmocninu s x. A teď musím si rozmyslet, že všechno ostatní platí. Tak S je O odmocněna s x, co je S? S je x lomeno C, C je odmocněna s x, takže S je taky odmocněna s x, asymptoticky. 2 na M je O y krát odmocněna s x, to je, že C je 2 na M lomeno y, takže 2 na M je y krát C a C je odmocněna s X. Splněno. F jde vyhodnotit v čase O1, no tak jasně, že jo. Tohle to je výhybku i mixer zvládnu v O1, tu jsou jenom nějaká jednoduchá násobení a dělení, jenom si číslu prvky matice. Jo. Takže tohle je taky splněné. No a tohle zvládnu z inverzních operací k ním, což je taky O1. Hotovo. Důležitý je, že taky dokážu z parametrů spočítat C v čase O1. Nebo si ho aspoň umím předpočítat a pak si ho někam uložit.
tak já tady prostě řeknu, že s O1 před počítanými konstantami. Tady se nesmírně zoufalo a plačelo. Tak. Tohle to je celá konstrukce krabičky. Kdo jste jí zvládl ty chápat až do konce? Tak a teď začnu krabičky používat. Nejdřív vám ukážu něco, co skoro funguje. Bude to mít jednu drobnou chybu, na kterou přijdem a pak to předěláme na nějaké jiné schéma, které už nemá. Tak, každopádně, já tady smažu ukaz. Vrzení tam ještě nechám. Tyhle dílčí redundance už tady nebudeme potřebovat. Představte si, že máme vstup, což budou prvky z nějaké abecedy velikosti sigma. Představujte si třeba ty desítkové číslice, nebo to, že kodujeme morzelovku a abeceda je prostě tečka, čárka, lomítko. To jsou všechno věci, které nejdou přímo zapsat se do číselným počtem bytů. Tak, já to udělám tak, že rozdělím vstup na bloky, které budou mít řádově n na druhou možných hodnot. Což znamená, že počet symbolů v jednom bloku bude něco jako 2 logaritmy n, to je logaritmus n na druhou, děleno logaritmus sigmy znaků. Souhlasíte? Je to vidět? Jo. Kdybych se rozhodl, že v tom bloku bude z znaků, tak můžou nabývat sigma na z různých kombinací. Takže počet kombinací bude řádově sigma na z. A když to chci obrátit, když chci řádově n na druhou kombinací, tak potřebuju, aby délka bloku byl logaritmus z n na druhou o základu sigma, což je tohle. Takže tím mi vyšla velikost bloku a já jsem schopen si prostě nějak ten vstup přebírat, vždycky vzít tolikatici symbolů a zkomprimovat ji do jednoho bloku. Zase jsme v situaci, kdy blok se nám vejde do konstantního počtu slov počítače. Takže zacházení s bloky je v O1, a kódování do jednoho bloku dělám tím způsobem, co jsem ukázal na začátku přednášky. Protože se na to dívám jako na číslo v nějaké soustavě, ale to číslo je krátké, takže to můžu dělat normální aritmetiko. No, a teď začnu krmit krabičky. Budu dělat tohle. Vezmu první blok, ten hodím do krabičky, ta krabička zleva dostane nulu a vypadne nějaký počet bytů výstupu. A něco z ní přeteče, to hodím druhé krabičce, dostane druhý blok, vypadne z ní nějaký výstup, zase pošle něco další krabičce. A tak dále, takhle budu řetězit krabičky, až úplně na konci mi vypadne nějaké y finální a to zakóduju přímo. Zakóduju ho tak, že zaokruhlím rozsah na nejbližší vyšší mocninu dvojky a tím někde ztratím jeden bit na konci. To mě nepálí. Jako neoptimalizuju teď aditivní konstanty na konci, chci, aby to prostě celé mělo, řekněme, konstantní redundanci. Nejvíš. Ve skutečnosti v článku ukazují, jak tu redundanci opravdu stlačit na jeden bit, ale je to strašně divoké. Nechci to dělat. Vy taky ne. Tak. A je vidět, jak to chci použít. Pojďme si rozmyslet, jak budou vypadat parametry těch krabiček. X je velké vždycky n na druhou.
Tím pádem... Vždycky nám z toho vypadnou nějaké byty a vypadne nám z toho nějaká redundance, nějaký přenos a redundance bude o 1/ odmocněna z xn na druhou, takže redundance jedné krabičky bude o 1/ n. Takže všechny krabičky dohromady přispí redundancí o 1. Takže celkem redundance je o 1, je nejvíc konstantní. Přispí k ním ty krabičky dohromady konstantou a to zakódování finálního přenosu jedním bitem. Tak to jsou dobré zprávy. Teď proč se to rozbije? Rozbije se to tak, že to bohužel nepůjde lokálně dekódovat. My sice víme, že když té krabičce dáme její výstup a uděláme to samé s předchozí krabičkou, že to poskládáme, jo, to už jsme nahlédli, díky téhle výhybkovité struktuře, že to je lokálně dekódovatelné. Ale problém je, že my nedokážeme ten výsledný řetězec bitů rozřezat na výstupy jednotlivých krabiček. Protože těm krabičkám se natolik divoce mění parametry. Jo, každá krabička, ta krabička vždycky vyprodukuje nějak velký výstup a nějak velký přenos. S tím, že velikosti těchto dvou věcí záleží jednak na vstupu, to je dobrý, to je vždycky velikosti n na druhou, ale bohužel na převelikosti přenosu z předchozí krabičky. Takže zatímco jako redundance je dobrá, protože ta je kontrolovaná jenom velikostí vstupu a nezávislí na velikosti těch přenosů, tak velikosti přenosu nám dělají nějaké divoké věci. A co hůř, velikosti výstupů těch krabiček nám taky dělají divoké věci. Takže prostě nedokážeme z těch poslepovaných výstupů krabiček říct, kde je která hranice. Aniž bychom to celé zdekódovali. To je hloupé. Vypadá, že jsme prohráli. Teď prohru děláme na spektakulární triumf. Vím, že si na první pohled strašně zkomplikujeme práci. Ale udělám tohle. Jenom ještě drobná odbočka. Proč nám to vlastně tehdy prošlo s tím prvním kódem, jak tam měl ty B-3, B+3 a tak dále? Proč nám tenhle problém nenastal? No, protože my jsme dokázali, že my jsme tomu nastavovali parametry explicitně, ukázali jsme, že protože velikost blokové abecedy byla mocnina dvojky plus 1, v tom našem příkladě 257, tak jsme dokázali nějakými nerovnostmi ukázat, že ty parametry těch krabiček budou hezké. A prostě dokázali jsme slíbit, že i ta krabička bude mít parametry takové a celkově to dohromady zapadalo. Ale pro obecné abecedy to naprosto neumíme. Tam se může chovat složitě. Tak já místo toho, abych vyrobil lineární postup pro skrabiček, tak budu skrabiček stavět strom. Jenom mimochodem, čím bych tohle ještě mohl zachránit? No předpočítám si konstanty, předpočítám si pro každou krabičku, kde ten její výstup začíná a jaké parametry ta krabička má. A podle toho to samozřejmě nakrájím. Jenom těch parametrů pak bude o počet krabiček a zbohem redundance. Buď to redundantní, ale pomalé na dekodování, nebo opak. Ale to jsme nechtěli. Tak já si začnu z krabiček stavět strom. Ale jako, že strom to zavání tím, že něco trvá log n. Ale já budu mít... Já mám ráda informatiku, kterou jsem nakreslil. Dobře. Myslím, že to něco jako 5 minut udělám. Nemám ráda matematiku. Bloky si zařadím do stromu. Budu vyrábět úplný binární strom po hladinách, jako haldu. Tohle bude blok 1, tohle bude blok 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tak dál. A samozřejmě ty bloky někde skončí, takže ten strom bude mít takovýhle tvar, poslední patro bude nějak nekompletní. A teď, já to budu dělat tak, že místo toho, aby jeden blok dostal přenos jeden z předchozí krabičky a jeden předal dál,
tak tentokrát tu krabičku zmodifikuju, takže dostane dva přenosy ze spoda, ty zkombinuje do jednoho bezstrátově, tím nakrmí tu původní krabičku a té vyjde jednak výstup, ta krabička zapíše na výstup nějaké byty a jednak přenos, který pošle nahoru. Nejdřív si všimnu, že tohle jde udekódovat lokálně, protože na čem závisí třeba tahle krabička? No, ta závisí jednak na tom, co si sama přečte z bytu, a jednak na přenosu uloženém horní krabičkou. Jenže my víme, že krabičky ukládají přenos ze spoda jenom do výstupu, nikoli do přenosu nahoru. Takže tahle krabička už umí ze svých bytů zdekódovat to, co je potřeba pro tuhle krabičku. A z toho a svých bytů tahle krabička zdekoduje svůj blok. Takže sice mám strom, ale ve skutečnosti lokální dekodování využívá vždycky dvojici vrcholů, které jsou nad sebou a nic víc nepotřebuje. Jediné, co potřebuji ukázat, je, že umím upočítat konstanty. Je vlastně, že umím rozkrájet výstup na ty jednotlivé výstupy krabiček. A všimnu si, že kdyby byl ten strom dokonale pravidelný, tak budu potřebovat, tak všechny krabičky na stejné hladině mají stejné parametry. Indukcí ze spoda. Všechny krabičky na poslední hladině jsou v ekvivalentní situaci, takže musí mít stejné parametry. Dostali stejně velké bloky a nic ze spoda. Krabičky nad nimi, no ty závisí na svých blocích, ty jsou všechny stejné, a parametrech krabiček pod sebou, ty jsou taky všechny stejné. A tak dál, takže každá hladina má svou sadu krabičkových parametrů. Takže bych si pak pamatoval pro každou hladinu stromu, kde ve výstupu začínají data krabiček na této hladině a kolik bytů potřebuje jedna krabička. A na základě tohoto už umím krájet. Jo, podle čísla vrcholu zjistím, do které hladiny padne, to je nějaký dvojkový logaritmus, to upočítám v konstantním čase. Podívám se do tabulky parametrů na parametry této hladiny, to mi řekne, kde ve výstupu najdu začátek zóny pro tuto hladinu a jak velký je jeden kousek, a už to umím zdekódovat. No jo, ale ten strom není pravidelný. Ten strom může mít tady zub. No tak já si všimnu, že na každé hladině jdou nejdřív vrcholy, jejichž podstrom je kompletní strom nějaké maximální hloubky. Naopak zprava jsou vrcholy, jejichž podstrom už je kompletní strom hloubky H-1. A mezi tím je jeden vrchol, jehož strom je něco zubatého. Tak já si tu hladinu rozdělím na tři části a každou zakouduju zvlášť. Že každá ta část má, všechny vrcholy v jedné části mají vždycky stejné parametry. Zase indukcí. Hotovo. Takže jsme dokázali, že za cenu toho, že potřebujeme něco jako log z počtu bloků, což je v zásadě něco jako log n dohromady předpočítaných konstant, tak s touhletou režií umím zakódovat prvky libovolně velké fixní abecedy do bytů, takže umím lokálně dekódovat i přepisovat v konstantním čase. Když jsem mohl zapnout, tam se nechci 10 GB. Wow! Strašně krásně.